dáme cíče, kterou jsme tanou, která už prošla, ale pro číču je to ještě dobrý, jo. Koukej, číčo. Díky jednou rukou otevřít, že druhou rukou tě natáčí, jak už tomu načínáš věřit, že se bude nějaká specialita. Chcem. Tak. Tady to je ta specialita. To nám to jede, co? Jenom ocásek. Malinko se chvěje radostí. Že jsme dostali takovou dobrotu. Koukni. Jihanko, koukej, máš taky takovou číču? Rád bych ji viděl, rád bych ji podrbal za uchem s tebou. Ok, tam je ještě číči, to je jedna z deseti, ona nemá ani jméno, Jihanko. To je číča. Tak. Já ti mám ahoj.